Začalo to jednoho krásného vlahého letního večera, když místní omladina seděla v hospodě a rozjímala o důležitých věcech v životě. Jak seděli a debatovali, z ničeho nic přistoupil ke stolu starosta. Já sám jsem byl svědkem, protože já jsem tam seděl, což teďka samozřejmě nemůžu. Přistoupil starosta a začal se ptát,
Co pak lidi, vy jste naši omladina, jste mladá krev, podle toho určujete životní styl, vy byste měli založit nějakou kulturní akci v tom našem životě, aby to prostě, aby tam nebyl ten rozdíl mezi věkem a mezi přáteli. A tak dumali, co asi by mohli spolu nějak tak zažít. A tu, jak kdyby blesk čistého nebe je osvítilo a říkali si, Ježíš, vždyť každý z nás přece sedlá nějaký ten stroj, každý z nás má to svýho železního oře. Proč my bychom se nemohli nějak tak dohromady všichni sejít a užít si to naše přátelství a ten náš společný koníček? No, a teď přišel pan hospodský a první, co bylo, tak se ho poptali. I ty, když se dáš nějakou tu vránu, tak co ty na to? Šel bys tam do toho? A dnaž je víc, samotná musela to špatně táhne, jdi nás pár. No a hospodský souhlasil, že samozřejmě. Tak si na to, že všechno připili. A tím vlastně odstartovala ta naše cesta 6 letá, jak můžete vidět na naší nástěnce, kdy vlastně se začalo postupně zhánět to naše mužstvo. Cesta začala tím, že šli, až došli k tomu našemu nejstaršímu, největšímu motorkáři z Hrabové a ptali se ho, tak co ty chlape, co ty na to říkáš vlastně, šli bys do toho? No a on na to, no, ty to už ráno měl vlastně nej. Tak jo, no tak jdeme. Tak šli a jak plynul čas, tak došli našemu místnímu zemědělci, který přebíral brambory a povídá mu, ty zahoď ty brambory, víte k ničemu, vy ty máš taky nějaký žlostný stroje, co kdyby se s náma dal do party, vít nás bude víc a bude to lepší. A tu došli k našemu roperovi, který známý svým etnickým uměním se pořád v tom šťohral a říkali mu, nešťohrej se v tom, nakopni to. Tu uviděli naše ovocnáře jak král, jablíčka ze stromu, říkali mu, jabka netrhej, vypal to, vem motorku a pojď s náma, ať je nás víc. A najednou došli našemu ajťákovi. Tak ho vzali a šli a nakonec jich bylo hromada. A tak to vlastně všechno začalo, tím, že vlastně pár dobrých lidí se v hospodě dohodlo, že budem dělat něco společné, že zapomene na věkový rozdíl. A tím vším to vzniklo, že nakonec vznikl vlastně ten náš klub, který se teďka jmenuje Klub motorkářů Hrabová. Víte, čekatel do našeho klubu a musí ho se zúčastnit se soutěží. Tak... Můžeme vidět? Můžeš vidět. Teď. Tak a co nejpomalej, nic neporazit, najed si pěkně, vidíte, že to není zas tak těžký. Tak teď mezi druhý kužely, trefit se, udělat ten správný oblouček, co nejpomalejš to půjde. A zase mezi kužely, udělat ten krásný oblouček, oj. Teď ho. Záposlí, kde se trefí. Čím větší dýmy. Myslím, že je to ten samej, ale... No, to už je lepší! Tak, kde jsou středení? Jo, pěkně, a nestrácejte nám ty kužely!